Takže dneska vyrobím granát, který je z CO2 bombičky do Airsoftek. Musí se uchytit do svěráku a pak se v dobré části uřezat. Tak. Poté, co je uřezaná bombička, v dobrém místě musí být ještě trochu zahnutá, aby se ta vící pistole, nebo když to lepidlo, aby nevystřelilo ven a aby vybuchl ten plášť. Je to dobrý třeba zabrousit. To dobré ještě zavnitř, aby se tam líp sypal střelný prach a líp lilo takový lepidlo stavící pistole. Tak poté, co máme vybroušeno, uřezáno a tak to musíme naplnit střelným prachem. K plnění granátu využívám tenhle střelný prach. Je to pro historické zbraně a brokové náboje. Je to dýmový střelný prach, černý, takový ten, který se využívá do historických zbraní. Necháme nahřát tavící pistoli, aby mohla produkovat žhavé lepidlo. A taky potřebujeme zapálnici. Zapálnici stačí úplně obyčejná, prostě zapálnice, kterou koupíte v obchodu. Yes. Pro tyhle granáty je dobrý si přesně vyměřit, jaká tloušťka je potřeba. A to zjistíte tak, že zápalnou šňůru strčíte úplně na dně a pak si odměříte zhruba tolik. Tak jo, poté, co vám už tavící pistole kadí horký lepidlo, tak musíte začít lepit. Nejlepší je kapnout kousek lepidla na podložku, ze které to jde ještě sundat, a pak vzít tělo granátu, plášť granátu a zalepit ho přilepit ho, aby stálo rovně. Teď to necháte uschnout, aby to lepidlo potom bylo dostatečně tvrdý, aby se s tím dalo dobře manipulovat. Tak je dobré mít nařezané zápalnice do granátu. Pak je dobré použít nějakou nabíračku, kterou se líp budou nabírat do petard. Já to dělám tak nějak jako od oka. Tam sypu. Ale nasypu to tam zhruba po sem. A pak dál už to vyplním to tavící pistoli. Pak, když máte naplněný plášť granátu, tak vložíte zápalnici. Nedáte ji úplně na spod. Předtím jsem to dával úplně na spod, ale to funguje spíš jako měřidlo. By byla bezpečně dlouhá na stihnutí utéct nebo daleko zahodit. A vlastně dá se to co nejvíc a pak už se to jenom zalepí. Samozřejmě se musí i dovnitř. Prostě dokud to není plný, tak prostě lepit. Tak jo, poté, co máte naplněno a zalepeno, tak musíte počkat, než uschnou. Tady to už je tvrdý. Lepíte je od desky. Počkat. Lepíte od desky. Tak jo. A
pokud tohle všechno uděláte, tak máte vyrobený tenhle domácí granát. Odpál natáčet nemůžu, protože by mi to YouTube smazal to video. Já už jsem něco takového zkoušel a YouTube mi to video smazal, ale budu to mít na Instagramu. Miloš Zdarecký. Tam se tak jmenuju. Tak jo.